80. letech a do roku 92 jsem taky jako vědec pracoval. Vím, že bez peněz se věda dělat nedá a de facto skoro z finančních důvodů jsem vědu ukončil a vedl jsem se do biznisu, takže tím pádem cítím jako nějakou povinnost podporovat mladé české vědce. Já předpokládám, že fond Neuron bude umět profesionálně vyhledávat mladé české vědce. Dneska je v módě v České kotlině podporovat hlavně fotbal a různé tyto sportovní aktivity. Já si myslím, že hlavně umění a věda potřebuje podporu, protože pokud chceme uspět nejenom jako Česko, ale jako Evropa ve světové konkurenci, tak věda je základem. Takže není to nějak mecenářství v plném slova smyslu, je to opravdu podpora naší budoucnosti. Je to taková určitá pozitivní emoce, která se těžko jako popisuje, protože emoce nemají své racionální jádro, ale člověk má z toho příjemný pocit, když vidí, třeba když budu hovořit o Neuronu, že je podpořený mladý vědec a může pracovat díky těto podpoře, tak to samozřejmě přináší radost. Stejně je to s Doxen, když člověk vidí, že podporuje galerii, kde chodí lidi, mají z toho pozitivní emoce, tak i tato emoce se přenáší na mě.